České zemědělství a potravinářství se v současné době neobejde bez produktů jihočeské společnosti Agragrup, která má sídlo ve Střelských Hošticích. Ta se totiž věnuje zejména vývoji a výrobě hnojiv. Společnost už funguje od roku 1992 a vlastně základ té společnosti položilo mé rozhodnutí, osobní rozhodnutí aktivně se angažovat v procesu velké privatizace a hledal jsem vhodnou příležitost, jak se prostřednictvím privatizace dostat k zcela konkrétnímu výrobnímu zázemí, které by mě umožnilo vlastně tvořit, budovat a vytvářet nové hodnoty. Dnešní výrobní portfolio naší společnosti zahrnuje více než 40 produktů a vesměs jsou to produkty, které tedy jsou určeny pro výživu a stimulaci rostlin. Společnost Agragrup aktuálně zaměstnává stovku lidí, vlastní několik patentů a její roční obrat už několik let překračuje 500 milionů korun. Její začátky ale nebyly snadné. Ta doba byla zvláštní tím, že člověk neměl peníze, finanční kapitál nebyl žádný, ale na druhé straně byl obrovský lidský kapitál. Podniky se zavíraly, rušily. Člověk, když měl trochu štěstí, tak dokázal tedy narazit na schopné lidi, tímhle lidmi se obklopit, což se podařilo i mně. Takže jsem se samozřejmě obklopil lidmi, kteří buď zemědělství vystudovali, nebo ze zemědělství pocházeli. A těch si také jediný akcionář společnosti Agragrup nejvíce cení a věří, že i v dalších letech jeho společnost dál poroste. Já ji jednoznačně vidím v situaci, kdy firma bude růst, firma bude se rozvíjet a tím hlavním motorem, který nás bude všechny hnát dopředu, jsou inovace. Inovace a znova inovace. Akciová společnost Agragrup se za rok 2018 stala českým lídrem Jihočeského kraje.